Jiří Nesvačil také patří k týmu okolo meetingu Prague Playoffs a má zde hned dvě funkce. Tou první jsou dekorovací ceremoniály a tou druhou, neméně podstatnou, bylo vystoupení v rámci doprovodného programu. Takže nejprve hezký večer. Dobrý večer. Tak která z těch funkcí je milejší? Dekorování a nebo show, doprovodný program? Tak dekorování vlastně ukazuje, pro co ty koně byly stvořeny, vyšlechtěny, takže to je potřeba a tohle show je takový pro koně a pro mě takový odreagování. Patříte mezi jezdce, kteří si hodně užívají podobné akce a soutěže, takže jak to bylo dnes v O2 aréně? Já si to užívám moc, musím říct, ale nevyhledávám to vyloženě, bych to potřeboval. O2 aréna, specifické prostředí, jak hodně vám sedí a tribuny zaplněné? Takže já musím říct, že diváci úžasní, povrch superovej, celá arena, je škoda, že se nevyužívá víc. Nakonec té mini soutěže, řekněme, druhé místo, smutek anebo radost? Rozhodně ne, smutek, já jsem si to maximálně užil. Pojďme bilancovat, rok 2018 končí, letos se světové jezdecké hry, výhled na 2019. Tak moje cíle jsou jasné, já bych chtěl kvalifikovat a jet na mistrovství Evropy ve čtyřkou. Mám mladý koně, nový koně, který bych chtěl zakomponovat do čtyřky, protože letošní sezóna nebyla úplně ideální, se týče zdravotního stavu, takže bych to chtěl všechno doléčit a vyrazit vlastně s čestným štítem do nové sezóny. Užijte si nejen O2 arénu, ale samozřejmě i zbytek letošního roku a skvělé sezónu 2019. Děkuji moc.